Tak do prčic.
po dlouhý době a jsem z toho vyklepaný jak ratlik, ale prostě tyjo, to nemá točky. Až přijdou ložiska, tak dám nový ložiska, protože je slyšet, že to hraje nějakou filharmonii. Ale jako řízení musím říct, je teď pěkný, protože od těch 25% tam je zvětšená plocha ocasní a poslouchá to. No, malinko to vyskočilo, ale dobrý. Myslím si, že kdybych tam měl doporučenou vrtulu 9-6, teď tam mám 10-7, že s tím přiškrceným motorem bych neodstartoval. Já jsem dával maximálku, jak maximum plynu a to prostě nezrychlovalo. Myslím si teda, že je problém v tom, no. Měl jsem jedno ložisko, ale bohužel jsem trefil asi zrovna to, který nepotřebovalo. No, 3 minuty do konce. Zalítal jsem si pěkně. Takže v nejlepším přestat, jak se říká, a já pospíchám dom. Takže přátelé, já vám děkuji za pozornost. Loučím se s vámi. Sportovní podojatia. Bylo pěkné. A zase někdy příště. Ahoj, ahoj, čau, čau tě. Doufám, že to nenahrávalo.